Jeden, jeden, Petrovic, hop! Jeden! Jeď dopředu, Honzo! Obrana, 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 obrana! Koukáme se, koukáme se! A utrháváme, jo? Utrháváme jenom. Utrháváme, žádný skládky. Teď. Afek. Jako to je pro nějaký šasky tohle, ne? Ale vůbec, prostě nemůžeme hrát. Já vím, že to je do tamto postoupené. Hrajeme, hrajeme, ale! Odkejte, nerozočí ho! A tato, hop! A dopředu běž, dopředu běž! Přihraj! Běž dopředu, Adame! Maky, maky, maky! Nemáš, Adame! Jo, uznal ti, dobrý. Jedem, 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 zpátky. Proti, a na pásek, pásek, zeštět pásek jeho. Tak. Ne, zoraze. A znova. Pozor! Hraj! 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 Jdeš do předu, Tady nikdo není.
Aťa! Aťa! Jajem! Aťa! Chceme parce! Trajlu, daněj, daněj! Aťa, pátky, co řešit? Máme! Máme! Matisko! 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 Hodně na stranu! Hodně na stranu to rozhodí! Matisko! Nahraj to! Hraj ruky, pochopně! Čekalo! Subakalo! Kuba tu kdyby, hele, na Kubu a Kuba to tady proběhne. Na Kubu a Kuba, Kuba to tady proběhne. Kubo, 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 sem. Bahnversuch? Gut, danke. Alles klar, danke, den Richter. Let's go!
Je to úplně teplý, takže nemůžu nic toho.